Tak, pan Odvárka je tady. Je, no tak to jsme z nejhoršího venku. A tady se podíváme na nějaký zprávy. Tak, populární futurista o budoucnosti lidstva. Současná tělesná schránka je přežitek. To souvisí asi s tou genderovou vánicí, která nás potkává. Takže brzy se dozvíme, že to tělo jako takový je úplně k ničemu. Já nevím, v čem jiným se dá tak dobře žít, uvidíme. Mysleli si, že jde o mrtvolu, muž v řece jen odpočíval. Tohle se stalo teda v Americe, ale mohlo by se to stát i v Česku. Olympijský šampion zaskočil fanoušky, na tribuně vytáhli jehlice a začal plést. A prosím vás, to je tenhle Brit, to je skutečně zajímavý a já si tipuju, že ho vychovávala hlavně babička. Kurýra, který přivezl novou pračku, považoval za milence své ženy, pronásledoval ho s mačetou v ruce. To ty kurýři asi prožijou ledacos a Bůh ví, kdo všechno se na druhou stranu vydává za kurýra, pozor na to. Brňan šermoval šroubovákem a tvrdil, že je král. Skončil v poutech, no tak to je taková alkoholická nehoda. Tohle se mi zdá výborný. Žena našla v koupelně cizího muže, prý hledal Českolipské nádraží. To se mně zdá výborný, když ona přijde do té koupelně a říká, kde je tady nádraží v České Lípě? To jsem dokonce ocenil jako pozoruhodný. Tak, to by bylo pro dnešek všechno.